Tak zdáreček, paneček, lidi a kiki, vítám vás teda dneska u toho slíbeného videa, kde vám rozeberu, jak probíhala moje hospitalizace, operace a jak jsem momentálně na tom. No, přišel jsem v den hospitalizace na centrální příjem naší Havířovské nemocnice. Tam jsem čekal asi 10 minut. Tam mi bylo sděleno, že první musím na chirurgický příjem se všema těma dokumentama a tam mi dají vědět, teda dají mi složku, moji složku z nutričního a tak, a že se mám vrátit na centrální příjem. Tak teda vyplňuju nezbytné věci a už to mám jako teda hotové. A sestra řekne, že se jdeme převlíct a jdeme si oblíct pyžamo. Samozřejmě pyžamo na mě nebylo, naštěstí jsem měl svoje kraťase a tričko, takže to jsem si vzal svoje a zavedli mě na pokoj. Byl jsem na MOIPu, což je mezioborová jednotka intenzivní péče. Mezioborová, myslím, že mezioborová, no. Což je takové, řeknu vám, je to dost pěkné oddělení. Jsou tam koje, bylo tam 6 boxů. Já byl na boxu číslo 1 s jednou paní, příjemná starší paní, která měla problémy, to tu nechci rozvádět z důvodu ochrany soukromí a tak. Přivítala mě sestřička, která byla velmi, ale velmi příjemná. Velice usměvavá, sympatická, zkrátka takový fajný smíšek. Tu byste chtěli jako kamarádku všichni. Oddělení vypadalo moc pěkně. Vypadalo to na české poměry dost jakože dobrý, na to, že Havířov je takové městečko, které zkrátka není to takové dobré jako třeba v Praze, v Brně, nebo kde bývají tyhle ty lepší nemocnice. A na to, že Havířovská nemocnice má celkem blbou pověst, tak milé překvapení. Tak mě teda dovedla do boxu číslo 1, tam jsem si vybalil a abych řekl pravdu, na to, že to byla velká místnost o dvou lůžkách, tak málo zástrček. Nevím, kde by se tam dal nabít mobil. Protože tam byl akorát obrovský panel s napojenýma přístrojema. A těch přístrojů tam bylo jakože dost, což bylo takové dost nekomfortní, ale přitom to vyzeralo tak celkem luxusně, takový nadstandard nebo co. Což mě moc překvapilo. No. Tak jsem si teda vybalil a už jsem začal dostávat určité medikamenty. Začal jsem dostávat kapačky, tam už byly první infuze s glukózou 10% plus ještě nějaké asi sedativa nebo tak. Nastoupil jsem tam teda na 7 hodinu, asi 7.30 jsem byl na pokoji a operace měla začít kolem 10 hodin. Tak teda doktor mě tam ještě navštívil, vysvětlil mi co a jak a já už jsem se pomalu mohl připravovat. No, jako řeknu vám, injekce u mě to je teda něco. Já, jelikož jsem takový macatý, tak u mě najít dobrou žílu, teda vůbec najít u mě žílu, je teda obrovský extrém. Já vám ukážu výsledek, jak vypadá moje ruka, nevím, jestli to půjde vidět. Já vám zasnu světlo asi. Nevím, jestli to půjde líp vidět nebo hůř. Ale jak vidíte, dost slušný modřiny. Jo. Fakt opravdu, tady už to naštěstí moc vidět není. No, tak namatat u mě žily byl teda zázrak. Naštěstí se jim podařilo a já jsem tím pádem mohl už po 10. jít na operaci. Tak teda ještě jsem všem napsal, že už teda jdu, ať mi drží palce a vyrazili jsme. I z mojí postelí. No, takže jedeme a dorazíme na operační sál. Tam samozřejmě miliarda lidí. Místnost, to předmístnost toho sálu, jak tam bylo těch operačních sálů víc, tak to vypadalo jak na Márnici, jak normálně v Márnici. Prostě takové šero tam bylo,
takové nepříjemné prostředí, ale že bych byl ve stresu, to ne. Celkově, od hospitalizace po operaci jsem neměl žádný stres. To fakt se divím, neměl jsem vůbec žádný stres, vůbec jsem se nebál. Dokonce jsem byl i smířený s tím, že umřu. Jako ne zas tak smířený, ale byl jsem připravený na to, že kdybych umřel, takže mám aspoň pro všechny blízké rozloučení nahrané na flešce, kterou jsem samozřejmě naštěstí nemusel použít. Ale jedno bylo dokonce i pro vás. Takže buďte rádi, že jste ho neviděli. No. Tak teda musím se přehoupnout na lůžko, které vás převeze z vaší postele ke chirurgickému tomu operačnímu lůžku. Takže dvojité přestupování na operační lůžko. No, tam už jako vždycky, pokud jste už někdy byli na operaci, tak asi víte, jak to vypadá, ale pro ty, kteří ještě na operaci nebyli, tak buďte rádi. A řeknu, ta místnost je opravdu obrovská. A taky nad vámi je takové obrovské světlo, ale fakt opravdu jak UFO, to tam vypadá jak u Roswellu někde v Area 51, to tam vyrejdili. A taková dost zajímavá místnost, ale hodně to připomínalo filmovou Marnici. No, tak já tam teda tak ležím, přikrývají mě, napichují mi nějaké blbosti, dávají mi dýchací masku na obličej. S tou maskou se tak blbě dýchal. Říkají mi, že ať dýchám úplně normálně. Jako kdybych dýchal, jenže ono to nešlo, ono to šlo dost stuha, nevím proč. Tak mi ještě dali pod hlavou něco, nějaký bobek nebo co, ať zkrátka mám hlavu výš. A mohlo se jít na to. Jak už jsem slyšel, že mi tam pouštějí plyn, tak už jsem cítil, jak se mi zamotává hlava a zároveň jsem viděl, jak mi to vidění úplně mlhovatí. Což jsem byl rád, že si to pamatuju a že jsem byl při vědomí, když jsem zrovna usínal, že mám na to vzpomínky. Že jsem vlastně, dal by se říct, poznal, když jsem usnul. No. A pak následovalo bezesná dvou nebo tři hodinová odmlka a to jsem se neprobouzel, jak to říct. Pamatuju si jenom takové mžitky, kdy vidím sestry před sebou, jak se dívají na... Zkrátka na něco se dívají. A pak doktor, který stojí po levé straně. Jo, je to levo, jo. A pak už jenom, jak se probouzím, to byly asi 2 hodiny. To si pamatuju, to byly 2 hodiny, nebo něco po druhé a já úplně... úplně oči mi šilhaly, ani jsem neměl jako chuť se jako probouzet, prostě furt jsem byl tak limpopo, furt jsem se otvíral oči, zavíral, chrápal jsem, vím, že jsem chrněl a sténal. Na neštěstí byla u paní vedle mě navštěva, takže to musela mít teda radost, jak jsem tam chraptěl, sténal, naříkal. Jako byl jsem si vědom, že sténám, že naříkám, ale jako nemohl jsem si pomoct a musel jsem to dělat. No. A po plném probuzení, kdy už jsem byl jako vzhůru, tak teď už si to ale zas tak moc nepamatuju. Ale přišla tam sestřička a myslím, že jak se cítím nebo co. Nevím, poté, v tu dobu, jak jsem se probudil a pár hodin potom si toho moc nepamatuju. Byl jsem samozřejmě napojený na kapákách. Na levé ruce non-stop, ten, jak se tomu říká, tak ty kravině blbé. Jo, měřič tlaku, plus ještě na prstu takovou tu klipsnu, která je velmi, ale velmi nepříjemná a nepraktická. Plus ještě v levé ruce jsem měl zapojený ten pičinec, teď už zase nevím, infuzi. A prvou ruku jsem měl, tam už jsem měl nachystanou prostě další žílu, kdyby něco. No. Tak to vám řeknu, s kým se spalo teda ukázkově. 4
noci plné debilních snů, když jsem usnul, a takové jakby halucinace, protože když nespíte a máte nějaké představy, tak to už jsou spíš halušky. A řeknu vám, v životě jsem se takhle špatně nevyspal, ať už jsem kdekoliv, to se fakt nedal spát. No ještě bych se vrátil k té operaci. Tak, operace dopadla dobře, mám na sobě 5 štychů, což je, já si myslím, že jako, ne jako štychů, ale ran, které jsou zasvorkované. Kromě vám je teďka ukážu, takže ti, co mají slabou povahu a nechtějí třeba vidět modřiny a tak, tak se nedívejte. Upozornil jsem vás a teď vám ukážu ty své ranky. Tak. Tady je jedna z ranek. Druhá. Třetí. Tahle je největší. Čtvrtá. To je taková normální. A nejmenší je tady ta. A přes tuhle tu dírku se vsadím, že mi nafukovali břicho, aby ty orgány byly jako prostě, aby mohli v pohodě odoperovat žaludek, aby tam měli místo. No. Samozřejmě ty ranky ani zas tak jako nebolí. Řeknu vám, spíš se s tím celkem, jako dá se to, spíš se s tím celkem dobře. Ono je tady s něčím slepený, koukám. Nebo se mi to zdá? Nevím, no. Vypadá to, že zanícené nejsou. Ale vypadá jako, že by se dali vytáhnout jako samostatný, že stačí, že jenom se dotknete a už máte po. A už máte po. Samozřejmě, co jste cítili, tak ten žaludek. Ten žaludek ne, že by bolel, ale spíš jako by tlačil. Jako by vám, i pokud jste už měli hlad, což kecám, každý měl někdy hlad, ale prostě takový, že vás to fakt jako tlačilo, svíralo, jsem tam. Tak prostě takový pocit, a ten mám i teď, momentálně. A jako není to nic příjemného. Ale samozřejmě není to něco, kvůli čemu by člověk brečel, protože je to prostě klasický pocit, buď smíšený úplnou plností a totálním hladem. Což momentálně teďka nedokážu taky rozpoznat, kdy mám hlad a kdy nemám. Protože já osobně hlad ani chuť nemám. Jako samozřejmě, že když vidím nějaké žeradlo, tak jako mám na něho chuť, ale že bych jako teďka si otevřel, já nevím, pizzu asi žerali, to asi ne. No to jako, že fakt hlad nemám. No. Tak, dostával jsem plno infuzí a řeknu vám, být napojený na 4 věci, což je klips na prstu, pak ještě takové ty ťuplíky, tu mám, myslím, ještě to jde vidět, to ani nejde pořádně smít. Jsem si to drhl včera jak svině, ale furt tu jdou vidět ty takové ty nálepky na EKG, což s tím spát bylo teda taky něco. Protože když jste se chtěli překulit na bok, tak já jak mám to, ten cicek velký, tak ono se mi to zmáčkne a tím pádem ta nálepka se jakoby odlepí a skroutí a tím pádem to vyšle signál do přístroje, že ten kontakt nedrží dobře a už to hlásí buď, že mám srdeční tep 200 a víc, 250 a to už začne pípat, blikat a vy nemáte šanci se vyspat. To fakt absolutně nejde. Takže to bylo úplně kravina, takže to byla druhá věc. Třetí věc, infuze. Čtvrtá věc, měřič tlaku a ten taky. Ten tak strašně nafukoval, až to fakt normálně bolelo. Dokonce se nevím, že tu nemám nějaké modřiny, protože to fakt jako každou hodinu, ale fakt opravdu každíčkou hodinu, ať už bylo den, večer, noc, odpoledne, tak každou hodinu to svíralo ruku. Takže i kdybyste krásně se uvelebili a spinkali, tak ta pičovina, která vám tu ruku přímo drtí, a to jakože fakt drtí, tak s kým se nedá spát? Absolutně se s kým nedá spát.
Jako první pití jsem dostal vodu. Tam jí bylo asi tolik na dně, což si vemte. Tady máte hrníček, takže asi tolik. A brčkem po celý zbytek dne jsem to mohl docucat jenom navlhčit, protože kdybych vypil víc vody, tak žaludek se může roztáhnout a ty stehy, co tam jsou, tak můžou prasknout. Což by bylo hodně špatný, bo bych musel okamžitě pod kudlu. Promiňte, já teď, jak dlouho mluvím, tak nemám vůbec sliny v hubě, takže se jdeme napít. A pít musím taky pravidelně. No, kde jsem to skončil? Jo, u toho pití, že z toho jsem tam měl fakt jakože jenom trošičku. Což měl jsem hubu totálně, ale totálně vysušenou. A držku jsem měl úplně pak lepkavou. A dost často se stávalo, že jsem měl takové ty rty, které si můžete okousat, prostě jakoby zaschlý hlen, když to tak blbě řeknu. Druhý den, to už jsem dostal svoje první jídelko. A to byl Nutri-drink. A ten Nutri-drink to smrdilo jak psí granule. Chutnalo to jak čokoláda s psíma granulema. Akorát pozor. Po vypití toho drinku přes den jsem měl fajné sračky. Nevím, čím to je. Asi tím, že ten žaludek je ještě takový bla bla bla, že rychle vypouští všechno do střev, ale fakt protáhlo mě to krásně. Řeknu vám, to bylo bláto. Asi čtyřikrát jsem byl v ten den na záchodě. Takže nevyplatilo se to. Bylo to sice pro pacienty, jako jsem já, ale asi momentálně nejsem naučený na mléčné výrobky, protože včera to jsem měl taky puding a ten mě taky fajně protáhl. Takže budu muset být jenom na vývarech a přesných dávkách. Jo, a k tomu jsem se ještě nedostal. Dostal jsem včera ještě, ne včera, včera ne. Druhý den po práci jsem už dostal jako něco na pití a to už jsem mohl pít trošku víc. Samozřejmě, jak máte pořád ty infuze, tak pořád musíte čurat, i když nic nepijete, ale furt prostě čuráte, čuráte, čuráte. Což jako není moc dobrý. Nemůžete se moc překulit, bo to není zrovna dvakrát příjemné, takže musíte pokaždé vstát a jít k bažantovi, který sice vedle postele, ale stoupnout se a ve stoje do něho močit, to je jediná možnost, jak se normálně dobře vymočit. No. Další den. To už bylo pátek, to jsem dostal přesní dávku. Ne, v pátek jsem nedostal, myslím. V sobotu jsem dostal přesní dávku, jo. To jsem dostal jablečnou přesní dávku, pyré. A to vám řeknu, to bylo celkem fajn, to jsem mohl přes den sníst a dokonce jsem dostal i druhou. V ten den jsem snědl skoro dvě ty přesní dávky, což si divím, že můj žaludek udržel a ku podivu jsem od té doby už neseral. Což jsem se jako bál, že se tam poseru, samozřejmě větry furt byly, to je dobře, samozřejmě, protože ty musí být. Minutku. A hlavně ta činnost střev jako musí fungovat, protože žaludek tráví furt a jelikož je takový malý, tak on to prostě potřebuje, aby odcházely větry, voda, takové všechny ty kraviny. No, tak měl jsem slíbené, že v sobotu půjdu domů. Bohužel nevím, co se stalo, asi něco ve službách, že tam nebyl primář. Tak se to odložilo až na neděli. Samozřejmě mě to zdrtilo, protože jsem věděl, že to bude zase další zbytečná noc, plná debilních civění do zdi a na hodiny. Přitom se fakt nedalo spát, fakt se nedalo spát. Nejvíc, co jsem naspal, tak asi 2 hodiny v kuse. Což je
Za 4 dny totálně jakože málo. Postel je sice polohovací, ale je strašně nepohodlná, polštář extrémně placatý, obracet se nemůžete, takže neustále jste na zádech a řeknu vám, není to nic příjemného. Kdo říká, že dokáže jeden, celý den ležet v posteli, tak ten buď kecá, anebo jako jeden den to zvládnete, ale druhý den už to je fakt něco. Může být přikutovaný jenom k posteli, nehýbat se, to už fakt začnou bolet záda, nohy, ramena. Nedá se to, je to fakt strašně nepříjemné a to už se i vaše nálada mění na to, že jste takový agresivní parchoši. To už fakt, to vás vytáčí už ta bolest v těch zádech a nohou. A furt krčit nohy, to taky nejde. Navíc z toho postele jsem klouzal trošičku dolů, což je sralo, jak se nohy dotýkají předku té postele. Toho čelo je za náma a před náma, nevím, jak se tomu říká. Přední čelo třeba. No. Tak teda v neděli jsem už šel, což bylo včera. Jo, jsem přišel domů. V 9 hodin mě tam vyzvedl bracha a já mohl odtrajdat domů. Tak, a teďka k mojemu jídelníčku. Co můžu jíst? Kašovité stravy. Tekuté stravy. Ale pozor. Kašovité stravy jenom co se týče přesných dávek, pudinku, mléčná krupice, krupice. A to je asi tak všechno. Vývary. Nemůžu třeba bramborovou kaši. Tavené sýry to vůbec. Zkrátka můžu jenom přesně dávkovat, protože z mléčných výrobků mám strašnou sračku. To je tež bohužel jedno z takových syndromů, co jsem četl na internetu, že lidi po téhleté operaci mají problém s vyměšováním, že třeba hned nebo do půl hodiny po snězení jídla musí prostě si odskočit. A některým to, teda většině pacientů to trvalo 15 až 18 měsíců, než se to napravilo, takže to bude velice, ale velice krušný jako čas. Pokud to tak vážně bude i u mě. Takže naštěstí se snažím vyhýbat ty mléčným výrobkům. A jako dneska, co jsem snídal, tak přesní dávku před asi v jednu hodinu, teďka nevím, kolik je. Myslím, že kolem třetí bude půl druhé, tak jsem snědl. Ne, po třetí je. Tak jsem si udělal do hrnečku vývar. Mám ještě tak na 6 dní polívku, pokud si budu dávat každý den. Jako je to mnohem lepší změna, protože ta sladká přesní dávka, to je až moc sladké. Plus, když vás, když to ještě z takového ovoce, které zanechává na jazyku takovej jakoby povlak, tak to je taky takové nepříjemné. Třeba z meruněka tak. Bohužel nevím, jak jsem na tom s kojeneckýma výživama, takovýma třeba jako králík s mrkví a bramborem, to pravděpodobně asi nebudu moc teďka stravit, takže se tomu radši vyhýbám a musím teda hodně pít, no. Musím jíst a pít po lžičkách, no pít po lžičkách už asi ne, ale že bych třeba vypil půl hrnku najednou, to ne, to musím s rozestupem nějakých pár minut. No, pár minut. Minutu, dvě, asi tak před hlt. Co minutu? Minutu a půl, dvě. Což si jakože dá. Jako moc žízení nemám. Hlad. Ono často mě kručí v břiše. A teďka nevím, jestli je to tím, že se mi jako hýbe trávení, nebo mám hlad, nebo jsem najezený. To já fakt teďka absolutně nepoznám. A to je na hovno. 26 let máte svoje tělo a najednou po také době se v něm nevyznáte. Což je takový bordel. No. 10.10. jdu na kontrolu a to už mi pravděpodobně budou aj ty šnuptychly odstraňovat, nebo jak se tomu říká, ty koňácové, ty svorky. Tak to už bude fajn, protože spát na zadech se taky jako furt nedá a ty svorky, o ně máte strach. Třeba si vemte, že zavadíte nitkou nebo o něco a už to máte strhnuté. Což není moc jako pěkný. A určitě ani nepříjemný a rozhodně to bude bolestivý. Jsem objednaný buď, ne, ne buď,
Jsem objednaný na 12 hodin k nějakým nutričním poradcům, nějaké poradkyně tam jsou. A hned potom, jak to skončí, tak jsem objednaný k nutričnímu, k doktorovi, který mě dokonce myslím operoval. Teďka už by to fakt vypadlo, jestli byl na sale nebo ne. No. Takže asi tak do 2 dnů, dneska, no, v úterý, možná ve středu si zajdu k doktorovi, to má být na kontrolu. Asi s těma svorkama a tak, se žaludkama, jak mi je, k praktickému, takže já se tam rovnou zvážím. Abych řekl pravdu, tak jsem nastupoval do nemocnice s váhou 195 kg, což je totální maximum, co jsem kdy měl. A taky můžu slíbit, že víc už se to nikdy nedostane. Takže jsem zvědavej, kolik jsem zhubil za ten týden toho mini jezení plus no tak kus žaludku jsem ztratil, to jsem automaticky zhubil. Každopádně očekával bych, že tak 2 kila bych možná za ten týden zhubil, tak jsem schválně zvědavý. A abych řekl pravdu, tak jsem strašně natěšený na to, jak se mi totálně změní život. Samozřejmě, už si nebudu moc dopřávat jídla jako vždycky. Že třeba, že si objednáte pizzu a jediné, co můžete sníst, tak maximálně jeden dílek, protože víc se to od vás nedostane. A ten taky bude tak, hádám, až za 2 měsíce možné jíst, pokud vůbec. No. Nejvíc, co mi bude asi z jídel chybět, tak bude asi úplně všechno. Protože já jídlo miluju, já mám jídlo strašně rád a když si vezmu, že třeba takový steak už neochutnám, teda že bych od někoho ukradl steak, tak to by jako celkem ničí, nebo takové sushi. Jako, když si ho dám třeba na dvakrát, tak dobré. Ale jako jo, budu zkrátka jíst jako dřív, akorát asi ne jako takhle jako hodně, že budu jíst opravdu hodně málo. Protože ten žaludek, usekli vám asi 80% žaludku, což je dost, což je hodně dost. Což je pětina a zůstala vám trubice, a to už jsem vám asi taky ukazoval v minulejších videích. No, teďka už momentálně nevím, o čem bych dál mluvil, tohle video už je dlouhé až. Takže děkuju, pokud jste se dodívali až sem a samozřejmě vás budu updateovat, jak mi to jde, jak se cítím a zkrátka, jak se to vyvíjí. Omlouvám se, že teďka nebude takový obyčejný content jako skeče a takové kraviny. Budu se teďka hlavně zaměřovat na můj životní styl a zdravotní styl a doufám, že při mě zůstanete, i když teďka změním dost výrazně svoji tvorbu, která bude hlavně omezena na tyhle ty videa, takové vlogovací. Samozřejmě, pokud by vám to vadilo, tak můžete buď použít hlasování, pokud ho tam dám, anebo do komentářů můžete dát svůj feedback. No, tak já vám teda děkuju, mějte se hezky a zase u příštího videa. Čauky.